Dobrý večer, tady je Nova Lucie Borchiová a to je z dnešních nočních televizních novin všechno. Dobrou noc. Dobrou noc. Přeji vám pěkný zbytek televizních novin. Vrchní soud v záchranné stanici se dnes zabýval případem obzvlášť nejmenšího pokusu o vraždu. Hasiči přepadli staršího muže. Podařilo se jim ho zlikvidovat rychle. Televize Nova je hlavním partnerem k přepadení. Brutální policisté z Českých Budějovic dopadli na nejvyšší vrchol země, kde zahynuli. Nepříjemnou návštěvu zažila jedna žena ze Zlína. Do její koupelny se připlazil bojový letoun MiG-21. Vyděšená seniorka musela zavolat strážníky, kteří letoun museli přivést do koše. MiG-21 si můžete pamatovat třeba z Ústí nad Labem, kde trefil kuřáky a nezařezená půlmetrový had, který zavinil nejhorší letošní dopravní nehodu, byl silně opilý, pod vlivem drog a jel moc rychle. Policisté proto mají teď v péči v záchranné stanici na Chrudimsku. Teď by měli dávat pozor hlavně zloději dražších vozů. Majitelé přišli s novinkou, která jim umožňuje snadno a rychle auto rozprášit. Pozor, policistům se auto podařilo ukrást klíčem.